有妈吃牛奶哦，哈哈。嗯，亚特维克利 check。对。啥子嘞？昨晚不没有？Viděl jsem hadasrát, ty vole. Žábu bušit pěstí do skály, ty vole. Koně zvracet v barvách francouzský trikolory, ty vole. Dokonce jsem viděl i stíhačku couvat, vole. A tohleto jsem teda ještě neviděl. Jo, 65%, 10%, meníčko za 110, vole, pštrosa, video, vole, pí***, vole. Zavřete ty dveře, do pí***. Ty vole, jsem ve skokárně, nebo co, kurva. Do pr***, proč ty vole zase? V každý hospodě, kam vlezeš, ty je všude hermelín, ty vole. Někde je nakládanej, ty vole, někde je rozesmátej, vole. Někde je, vole, pojeba, vole.